Claudovi smazali kanál. YouTube se s ním nebaví, obvinil ho z porušení zásad, zásad YouTube komunity, služby YouTube a že prý předstírá jinou identitu. Pojďme se na to spolu podívat. Třeba budu moc výjimečně s Čekým i soucítit a být na něho hodnej. Takže přátelé, já bych chtěl dneska konečně promluvit o celém tom drámu, který se stalo okolo našeho druhého YouTube kanálu. Já jsem o tom nemluvil doteď, protože je to něco, co jsme řešili opravdu doslova do včerejška. Byl jsem a jsem stále blbý, blbý, u odvolání na YouTube je, na rozdíl od Twitche, kde se můžeš odvolávat co tři měsíce, tak na YouTube se odvoláš jednou a nikdo se s tebou nebaví dál. Prostě jednou ti řeknou, no p, screw it, a nekomunikuješ, ale prej tam pomáhá hodně rypání přes Twitter, teda teď komu už x -ko ale tak hrozně na že to dopadlo, jako dopadlo. Nicméně chtěl jsem o tom promluvit nějak celkově a myslím se, že by to zároveň mohlo sloužit jako taková docela veliká jako varovná zóna, nebo spíš varování pro všechny, který by třeba chtěli podnikat na YouTube. Protože to, co aktuálně Google dělá, je neuvěřitelný, to, co aktuálně YouTube dělá, je ještě horší a jsem opravdu slamaný z toho, že takhle veliký firmy se chovají tak, jak se chovají, jo? Takže já vám zkusím celou tu anabázi vysvětlit, jak to probíhalo od začátku, co jsme všechno udělali a kolik jsme na, na, tom, na tom strávali práce a času. Tohle mě zajímá. Takže první věc, která se stala, tak je to, že nějakýho 5. ledna tak se uh, stalo tohle. My jsme otevřeli náš druhý uh, YouTubeový kanál, Czech Cloud+, Plus, který spousta z vás znáte, byly tam dost často uploadované takový, řekněme, jako klidnější reakce, reakce na nějaké naše spcátelní kanály, ano. jako je třeba Kerry a Spol. Uh, a stalo se to přesně v momentě, kdy Jacob zrovna uploadoval jedno video na ten druhý kanál a teď na jednou cut. Jo? Absolutně žádný varování, absolutně uh, žádná informace před tím, nic takového. prostě absolutní smazání toho kanálu jako takového bez opravdu jako jakýhokoliv, jako jsem říkal, varování čeho. jo. Yes. Tak, a co se teda stalo? Stalo se to, že nám YouTube smazal ten kanál z důvodu předstírání jiné identity. A tak jsme si úplně říkali, jako v to se to zatraceně stalo a jakým způsobem k tomuhle jako nějakým způsobem došli. Nevystavuje se náhodou čeky riziku, že mu teďko, protože má jeden kanál smazaný, smažou i ten druhý. No, okay, okay. A evidentně se stalo to, že YouTube, nebo ne YouTube, ale nějaký bot označil náš kanál za to, že náš druhý kanál předstírá, že je ten hlavní kanál, že kopíruju sám sebe. Aha. My jsme tohle řešili ze strašný spousty jako různých stran, ať už to je právě jako nějaká komunikace s lidma, přímo jako z YouTube, a tak dále. A tohle je jediný, k čemu jsme se dokázali jako dostat. Jo. Tak jsme samozřejmě jako podali odvolání. A to odvolání dopadlo přesně takhle. Jo, doslova za 20 vteřin, tak nám poslali takovou tu automatickou odpověď. Je to jako detailně, prostě ty, ty jo, to se s tím tak YouTube nemá, že za 20 vteřin jsme detailně a opatrně proskoumali kanál, tak to, to je ty jo, hodně diletantský od YouTube. Prostě prošli. A došlo to k tomu, že skutečně jako ten kanál porušuje to, že impersonifikuje jako ten druhý ten hlavní kanál a že už to nebudou jako dál řešit. Tak jsme potom rozdělili takovou zajímavou, řekněme, sérii nějakého jako pokračování, ať už to byla KB, komunikace se supportem a dalších a dalších věcí. První věc, kterou jsme třeba udělali, tak je to, že jsme psali na support. Což samozřejmě vy udělat nemůžete, Protože pokud vám smažou ten kanál, tak vy nemůžete z toho kanálu Jasně, otevřít to zní, to zní support ticket. Takže jsme museli otevřít support ticket z mého hlavního kanálu, kde nám v tomhle tom celém jako líbe bez briefu řekli, že jako, sorry, nebudeme se s tebou bavit, otevři support ticket z toho smazného kanálu. A jak Pod... to máš udělat, ty jo? To je taky. Tom, co to jsem tady nějaký Jane vysvětloval, že to nejde, protože ten kanál je smazaný, tak prostě se se mnou jako prostě rozloučila a tím to jako dál skoč, skončilo. A tohle je akorát nějaká kopie té konverzace, kterou potom třeba někam jako pověsím, a protože to bylo úplně jako neskutečný. Tak jsem se říkal, dobře, to opravdu jako, budeme muset... To zní jako hodně blbej joke v tuhle tu chvíli od YouTube. ...být jako zakratény a budeme muset začít řvát na Twitteru? Budem. Podle nějakého mustru jsme teda uh, napsali tenhle ten tweet, kde jsme popsali celou tu situaci. Uh, takže to je to, že prostě včera nám byl vplazný ten kanál kvůli impersonifikaci, což je jako hloupost, protože to je ten náš druhý kanál. A chtěli jsme, aby to někdo jako dál prořešil. Uh, prořešil Chtěla bych poděkovat všem, kteří nám podpořili tenhle tweet. Děkuju, na, děkuju vám, byli jste naprosto úžasní. Uh, jsem rád, že i když spousta lidí nesouhlasí s tím, jaký dělám content, tak se můžeme všichni shodnout na tom, že YouTube je banda pitomců. Uh -huh, jo, jo, tady se shodnout můžeme. Já nemusím mít čeky rád, ale tohle toto je prostě od YouTube fakt na ty jo. Který si občas zaslouží jako nějakou zpětnou vazbu k tomu, jak dělají svoji podporu pro tvůrce. A vzhledem k tomu, že nejsem jediný, který teďko řeší podobné problémy, tak se asi všichni shodneme na tom, že to, co se aktuálně na YouTube děje, je opravdu průser, který je potřeba nějakým způsobem řešit. Jo? Já jsem tady zároveň vysvětloval to, že oba dva ty kanály mají stejný AdSense account. Vysvětloval jsem, že na obou dvou těch kanálech je stejný telefonní číslo. Vysvětloval jsem, že oba dva ty kanály jsou na stejný jméno. Na stejnou adresu. Mesně. Prostě úplně všechno je de facto the same shit. A nějakým způsobem to teda se začalo řešit. Jo. Já jsem potom uh, to urgoval, protože se nám samozřejmě neozvali, protože nejsem žádný asi miliardový youtuber. A takže jsem jim o tři dny později, tři dny, dva dny později teda je urgoval, jestli nám k tomu dají daj jako nějaké info. A oni to akorát prostě poslali dál, s tím, že to teda prověří znova. A potom v dalším prověření, tak nám uh, celý ten appeal zamítnuli. Jo, tak, takže prostě randu. bezkratce, zase taková úplně klasická odpověď, bez jakýhokoliv zásadního prošetření. Takže náš tým prostě prošetřil, že teda to zrušení toho kanálu bylo v pořádku, Tak se to můžeš přečíst. Což ta Backdave je zase úplně stejný, uh, ten úplně ten stejný. Jak můžou udělat takovouhle krpu, ale to, to má YouTube fakt na háku, nebo co to je za... Co... Ne, ty jo. Text, který jsme četli už s Jacobem tisíckrát, Jacob je můj editor, který tyhle kanály spravuje a dopadlo to všechno úplně stejně, jo. Jinak se omlouvám, že teďko působím na sraně. Jako tam bude jediný problém, že jako řeší nějaký not matching IPs, nebo proč, proč o jako proč to tak proč to tak YouTube udělal? Ne, jsem fakt straně. Řešili jsme to tři týdny bez si jakýhokoliv prostě procesu, jo. Tak a v tenhle moment jsme se teda říkali, že máme ještě jako, dv, ještě jako jednu možnost, nebo dvě možnosti a to je, Bůh se na to úplně vypad, a to je nechat ten kanál uh, prostě mrtvej a nebo zkusit něco jiného. Tak jsem vzal telefon a zavolal jsem Duklokovi. A řekla jsem mu, čau Dušene, hezký nový rok. A Dušan na mě. Co potřebuješ, Petr? Myslím, že Dušan není blbej a je mu jasný, že má asi nevolám jako jen tak, jo. Tak jsem na něj vyblil celý ten elaborát, takže prostě YouTube je banda idiotů, zrušený kanál a tak dále a tak dále. A Dušan teda to jako nějakým způsobem zpracoval a řekl mi, počuvaj má, dám tě kontakt na Vedadu. Tak jsem dostal kontakt na uh, lidi z Vedadu, se kterými jsem tuhle a, situaci řešil dál a zároveň jsem ještě komunikoval s Gigbojem, který zažil podobnou situaci, myslím, že s, s jeho jako druhým kanálem, kde on dostal nějaký smazání za nějaké jako špatné linky. Oběma dvěma vám chci fakt poděkovat, děkuji vám, jsem rád, že když je to potřeba, tak se tvůrci jsou schopni jako na něčem shodnout. Jo? A já jsem teda začal komunikovat s lidmi z VEDADům, hmm. kde jsem jim poslal absolutně celý ten jako líbez brýv, popsal si jim celou tu situaci a chlapi z vedadů byli tak úžasní, že se mnou tohle celý téma řešili občas i do půl třetí do rána, protože samozřejmě ta podpora je nějakým způsobem jako spíš jako v Americe než u nás a jsem rád, že, že tu, že to byl jako nějaký tlak tohle dořešit právě čistě kvůli tomu, aby komunita jako dokázala fungovat a zjistila teda, kde je problém, jo. No a já jsem před, před vedadů dostal uh, na přímý youtube support, který je akorát pro veliký partnery, kde uh, teda jsme vysvětlovali celou tu anabázi znova. Já jsem jim vysvětloval, je to můj druhý kanál. Ten kanál má stejný AdSense, ten kanál je na stejný jméno, ten kanál no. má stejný telefonní číslo, ten kanál má stejnou adresu. Tady máte kopii plat, který mně přišli, z těch dvou kanálů, které jsou oba dva moje, jsem Jasně. to já. Tady, a teď, teďko jenom, abyste pochopili, jak jsme šli daleko, jo? tady máte od notáře uvěřený papír, že to jsou oba dva moje kanály. Já jsem doslova byl kvůli něm naček... Ty pláho, hustý. No. Pointu, kde jsem se nechal uvěřit papír jako affidavit. A to není, to ale není notářský ověření, jo? To je nižší level ověření, ale furt platný, furt platný že opravdu oba dva ty kanály jsou moje, s ověřeným podpisem, uh, ze vším, kompletně, aby teda pochopili. Jo? Do toho tam byly kompletně napsané ty informace právě o všech těch gmailových accountech a tak dále a tak dále, abychom skutečně předešli tomu, že by to byla někdo naše chyba, protože my jsme si na 100% jistí tím, že tohle byla chyba nějakého debilního bota, který nám flagnul kanál, a prostě nám ho smazal. Bez jakýhokoliv epílu, bez jakýhokoliv jako varování a tak dále. Tak a na základě tohohle... Tak... A je fakt, já to tady čtu u Čekyho, že pro zahraničí by byla potřeba apostila, ale v rámci tohohle by teoreticky to apostilu udělal udělá už jenom uh, někdo v kanceláři, ne na checkpointu. Jo. <těk> ale toto mě přijde jako docela silný kafet, Tak samozřejmě, YouTube ve vší své moudrosti a rozhodnul teda tak, že a nám, jo, já akrát nebudu asi ukazovat ten e-mail, dejte mi chvíli, tak nám poslal tenhle, tenhle e-mail, kde v tom e-mailu samozřejmě nám vysvětlili teda to. Nejlepší ten začátek, ne? Hi Peter, I hope you're doing well. Doufám, že se máš dobře. No, tak hoši, smazali jste mi kanál, fakt se vám skvěle, vole. Víš, ne? že jako je to emoční, je, je, jako chápeme to, my, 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 jako věříme tomu a chápeme, že máte problémy s tím, že váš kanál byl smazán a že jste epilovali, že ho chcete zpátky. Chápeme, že dělá to nejlepší k tomu, abyste mohli jako udržet naše prostě jako pravidla a vaše passion v tom, co děláte, je neskutečná a neporovnatelná. To je normálně univerzální odpověď, bych řekl víceméně jako nachystaná od jejich právníků. Ale, a teď přijde to ale, pojďme. Banda PR keců. No ale kápu je. je to veliký korporát, jo. Samozřejmě nám to zamítli. De facto to, co nám tady napsal ten přímý YouTubeový support, tak je akorát v bledě modrým. To stejným, co nám napsali předtím, je, že váš kanál prostě byl zrušený, Protože porušil pravidla impersonifikace. Tak jsme to zase, znova a dál ještě řešili, a snažíme se dostat někam třeba vo level vejš v rámci něčeho, jako je třeba YouTube support. Uh, ne YouTube support, Google support, abychom dokázali se z tohohle z jako dostat. Jo. Tak jsme to napsali znova, znova jsme to předali někam dál, znova to řešil někdo jiný, a dopadlo to tak, že znova, zase, nám poslali úplně ten stejný e-mail, doslova i s interpunkcí, mám takový pocit, kde bylo úplně vypsané to stejný. Takže to je váš kanál, byl zrušený, protože jste porušili pravidla impersonifikace. Hej, Tomáš, jo, to máš, jo, to, toto to, už musíš být úplně jako z toho vytočený a nešťastný, že někdo se ani nenamáhá uh, aspoň věnovat pozornost to, tomu úsilí, který si vyvinul. To je hrozný, tío zase úplně ta stejná situace. Jo. Takže říkám, dobrý, nebudu, nebudu to jako přehánět, dám tomu ještě týden a zkusím to ještě poslat jako o level dál. Já bych jenom rád vysvětlil a opět bych brutálně poděkoval chlapům z vedadů, že doslova na každém kroku, kdy jsme tohle řešili, tak byli s náma a pomáhali nám v tom. Jo? Každý tenhle e-mail byl komunikovaný a... To mě zajímalo uh, jenom, jenom, jako úplně nic, ni, nic, proti ničemu, jenom třeba kolik Čeky ho tohle toto úsilí stálo s tím vydadu. Jo. Víš jak, nikdo nic nedělá zadarmo. Řešený právě s nima. Nicméně i právě po jako nějakým pátým nebo šestém epílu, tak nám přišel úplně ten stejný zamítací e-mail. Kde akorát na nám napsali to, že skutečně nějaký člověk to jako reevaluoval, takže znova nějakým způsobem posoudil ten obsah a determinoval, že opravdu porušuje guidelines. A tohle je konec. Takže dámy a pánové, já jsem fakt naštvaný, že jsme přišli o náš druhý kanál. Nicméně, asi chápete, že já už teďko jsem vyčerpal všechny možné varianty, co tu byly. Jo. A teďko, než jenom abych předešel veškerým spekulacím, tak nám nejde o nějakých pár set dolarů kterýho z toho kanálu máme každý měsíc. Jako v úvozovkách nobody cares, ale co mě mrzí, a co mě opravdu mrzí, tak je to, že jsme ztratili práci mých editorů, ať už to byl Štěpán, ať už to je Jacob, který na tomhle kanálu makali asi dva a půl roku. To je blbý, no, a hlavně, jako, já to k tomu potom dořeknu, nechme domluvit Čekyho. A fakt mě to mrzí, protože já věřím tomu, že na tom kanále byly některé videa fakt skvělý, a přijde mi, že tohle je prostě strašlivě jako hloupá situace, ze který my se nemůžeme nějakým způsobem dostat. Doslova YouTubeu je to jedno. Hází ti klacky pod nohy, vůbec neřeší, jaký, jaký úsil, jaký effort si vyvinul. V tuhle chvíli ti prostě YouTube řekne, hej, ukáže takhle z prostředníček. Pošlou ti šablonový mail a řeknou ti, ne, je jedno, že je tam stejná tvář, stejný uh, AdSense, stejný telefon, kopa stejných věcí. Ne, tohle toto falšuje. To je u YouTube hrozně zlý, hrozně zlý. Nějaký právní řešení uh, tu rozhodně jako je, ale já už úplně vidím, jak já jako malý YouTuber se budu ty vole soudit s Googlem o tom, že nám neprávem zrušili kanál. Já už nemůžu udělat nic, než abych se nechával uh, notázky uvěřit a fedavit, abych jim doložil všechny svoje government IDs, všechny dokumenty, abych jim doložil screenshotem ze těch Gmailových accountů, že to je opravdu na stejný dva, na, na, na stejného člověka, já už nemůžu dělat nic. Já už nemůžu dělat nic v ten moment. Takže jsme uh, se rozhodli, že je tady jedna jediná šance a to je teda zkusit založit náhradní kanál. A to je samozřejmě kanál, kde budou, jak to říct, jako nějak slušněji, a klidnější, zábavnější a pohodovější videa. A to je Čekyho reakční klubík. OK. V pořádku. Čeky založený nový kanál. Problém tady může nastávat ještě jeden a to, že v TOSC YouTube je, že když jednou máš smazaný kanál, tak už tě nenechají fungovat na dalším kanále. Aspoň bylo, nevím, jestli ještě pořád je. Teď aktuálně lovím starou tos YouTube v hlavě. A aby se mu nestalo, že mu zandají ban úplně všude. Což by bylo jako hodně špatný. Hele, já čeky ho, nemusím mít drát. Tady v tomhle s ním soucítím. To, co předvedlo YouTube, je absolutně nefér, je to zlý, je to... Je to prostě úplně na hobby. Jo. Já si nedovedu představit situaci, do které by měli spadnout, měla spadnout spousta youtuberů po celém světě. Ty máš dva kanály, tak tady máš na jeden ban. Jo, a ty si dostal na, tom, na tomhle kanále ban? No ale tvoje tvář je i tady, tak tady máš taky ban. Jo? TOSka to říká běžně, jakmile dostaneš ban, nemáš právo na další účet. A sorry, může mít kontroverzní obsah v pořádku, tak musí pejte žlutý dolar, dávajte, dávejte mu 18+, plus, dejte mu strajky, aby ten člověk měl čas a možnost se vyrovnat s nějakou přicházející situací a napravit to, ale rovnou smazat kanál. Říkám, nemusím mít čeký rád, ale v tomhle tom s ním soucitím, protože hey, jako to je prostě hell, tohle toto. To je doslova dopismené peklo. To je zlý, to je špatný. A je to špatný přístup YouTube. Je úplně jedno, jak je YouTube velký korporát. Je úplně jedno, že je to nejvíc, nebo že je to Google, jak je velký korporát. Jo, ne YouTube. YouTube je de facto taková ceřinka, že jo, součást prostě Google. Je úplně jedno, jaký má obraty. Co je špatný a z tohohle evidentní, že YouTube se zajímá jenom o ty, kterým vydělávají nejvíc. Tam to nějak řeší a těm ale zase prochází mnohem horší věci. Jo, potom. A osobně si myslím, že kdyby se tohle stalo reálně někde v práci, tady je šéf, tady je podřízený a ten šéf na toho podřízeného takhle zdrbal a kašlal, tak ten šéf skončí u soudu a prohne se jako, jako mourovatej. V rámci YouTube Suď se s velkou firmou, která má na to si najmout ty největší a nejzajímavější právníky. Vyhrát by to šlo, ale bohužel to strašný ranec, aby si to uvedl do chodu. A co pak? Jo. Já nevím, co na to říct. Jo, já na Čeky ho můžu dělat reakce, může na něho dělat spousta lidí reakce, ale myslím si, že přáním lidí, kteří na něho dělají reakce, je, aby by se Čeky srovnal do normálu. Čeky je jeden z největších českých streamerů. Čekla od prostě má dosažené úspěchy. Prší mu jde a tak, jo, jako fakt skvělý. Ale tohle to si nezaslouží nikdo. Jo. Když porušíš pravidla, chováš se jak šopáholí gadel. V pořádku. Když porušíš pravidla, chováš se jak novby. Hodíš si nutelu za krek, ukážeš slimáka, čabajka ti vyskočí, z postele uděláš bazén a podobně. Tam bych chápal permy. Dostávají ty lidi permy? No vlastně Adela měla několikrát smazané účet na TikToku, takže to, ale za spoustu fakt o hodně špatných přestupků proti pravidlům ty lidi permi nedostali. A tady tohle toto, jako sorry, toto je úplná marnost. To je úplná marnost. A fakt bych se na místě Čeklauda bál toho, že mu YouTube začne šlapat po prstech, protože už má ban, má smazaný kanál, porušuje TOS tím, že přidává další videa na jiný kanál, jo, který vlastní. Když budeš přidávat videa na jiný kanál, který nevlastníš, tak to bude content, jako že ty tam hostuješ, tak je to v pořádku, tak je to OK. Nevím, nevím, jak je to dál, jo? může to být hodně zašmodrchaný a čeky mu to může ještě zadělat na velký problémy. Takže na jeho místě teďka bych změnil AdSense accounty, změnil bych spoustu věcí a Čau. Jo, jako, jinak jako nevím úplně, co na to říct. Dejte mě sami vědět do komentářů, co si o tom myslíte, stejně tak tady na Twitchi. Uh, jinak přijďte za náma live na Twitch, čekněte odběr a tak dále. Prostě všechno tohle, toto znáte to. A i kofí. Díky za to předem. Mějte se, zdarec.